Hezký den, vážení přátelé. Tady Robert Slovák z webu životbezhranic.cz a mám to potěšení se s vámi podělit o skutečně velmi zajímavý článek s názvem Pravda versus lež. Dáváte přednost podvodu nebo upřímnosti ve vztahu k sobě samým? Autor Gene Streets používal jedno trefné pořekadlo. Lháři a velcí lháři. A hlavně v souvislosti s politiky a účetními. Spolu s tímto příslovím se pojďme společně zamyslet nad svou vlastní upřímností a důvěrou, kterou zpravidla zaujímáme směrem k ostatním. Je jasné, že kromě patologických lhářů musí většina z nás nejprve ošálit sama sebe, než přesvědčivě oklame ostatní. Touto neupřímností však sabotujete jen sami sebe, nikoho jiného, což znamená, že jde o skutečně nebezpečné počínání, pokud se s vámi jedná o kariérní úspěch. Přečtěte si tedy celý článek, který vám pomůže vyvarovat se nebezpečného kariérního chování. Klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Nezapomeňte se také zaregistrovat do naší komunity a stáhnout si 10 připravených e-booků. A teď již klikněte níže na odkaz vedoucí na článek a uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den!